menších měst a vesnic nemůže sehnat ani praktického lékaře nebo pediatra. Byť i v těchto případech je už skoro standardem s ordinací nabízet i byt a náborový příspěvek. V Tlučné u Plzně, kde žije něco přes 3000 lidí, zase svou konkurenceschopnost zvyšují tím, že vystavěli celý nový dům s moderními ordinacemi. Tady takhle vysjedete, tady budete mít branku. Přejdem k výtahu a vyjedeme nahoru. Tak to bude výborný. Z vedlejšího domu s pečovatelskou službou to k lékaři budou mít obě dámy jen přes plot. Sehnat zubaře nebo praktického lékaře byl pro lidi v 3000 Tlučné dlouhou dobu problém. My jsme dojížděli do Plzně a lidi vlastně tady odsaď taky a hlavně ono to je problém, že se na dneska zubaře v Plzni. Do schánění lékařů se tak musela vložit sama obec a připravila jim rovnou celý dům. 3 patra a 3 lékaři. Zubařka, pediatrička a praktická lékařka pro dospělé. Právě ta si dnes přišla svoji budoucí ordinaci prohlédnout. Tady se počítá s ordinací, kde bude sestra mít svůj pracovní stůl, já svůj pracovní stůl, pochopitelně kartotéka, jinak denně odbavíme tak kolem těch 50 pacientů. Správně už by měla být v důchodu. Ještě minimálně 2 roky, ale sloužit chce. Najít za ně do budoucna náhradu by mohl pomoct i obecní byt. Tady je kuchyň s obývacím pokojem a tady jsou dětský pokoj a druhý dětský pokoj. Takže dohromady je to? Je to dohromady cirka 120 metrů čtvereční. Opravit starý dům bylo sice drahé, ale relativně jednoduché v porovnání s hledáním lékařů, kteří by tu byli ochotni pracovat. Vyjednávání trvala 3/4 roku. Poslední doktorka, ta dětská, potvrdila zájem teprve včera. V následujících týdnech si sem všechny lékařky budou stěhovat své vybavení a ordinovat by měly začít od června. Jedna věc je sehnat lékaře, druhá věc je také samozřejmě jednání s pojišťovnami. V tuto chvíli se nám to doufám podařilo. O tom, jestli se podaří tyto prázdné čekárny zaplnit pacienty, už teď není pochyb. K novým lékařům se totiž do Tlučné plánují přihlásit i lidé z okolních obcí. Andrea Čandová, Česká televize, Tlučná.